Vládní čtvrť a dění kolem ní. To bylo hlavní téma diskuze, která se uskutečnila na radnici v Letňanech. Kromě starostů dotčených městských částí dorazil i primátor hlavního města nebo ředitelka úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových Kateřina Arajmu. Ta celou diskuzi odstartovala prezentací. Ukazuje na skutečnost, že dnes platíme téměř 500 000 000 korun soukromým firmám na nájemném. A to je situace, kterou musíme řešit. Chceme výrazně snížit prostředky daňových poplatníků, které zbytečně odtýkají do rukou soukromým firmám, a chceme výrazně šetřit i výdaje na provoz a údržbu. Otázek ze strany primátora, starostů i občanů bylo mnoho a debata přinesla i řadu příslibů. Jednou z těch hlavních výhod je obrovská příležitost pro místní občany z hlediska pracovních. Plánujeme tady samozřejmě udělat i ubytovací zařízení dětské skupiny. Co mně přijde zásadní je, že tady padlo, že jednoznačně stát chce dostavět tu část toho vnějšího okruhu tady na severu, a to je řešení velké části dopravních problémů. Stát je ale ochoten jednat i o možném poskytnutí financí na stavbu vnitřního okruhu. Mluvilo se ale i o městské hromadné dopravě. Podle starostů by dopravní situaci na severu Prahy mohlo pomoci i prodloužení metra C až do Čakovic. Dnes a denně občané, kteří ráno cestují do práce a odpoledne z práce, tak stojí v kolonách. A metro je pochopitelně nějaká záruka spolehlivosti, protože tato doprava kongescemi není ovlivněna. Peníze by na severovýchod Prahy měly doputovat i do jiných než dopravních projektů. Spoluúčasti finanční státu na řadě dalších těch rozvojových projektů, které nutně tato část Prahy potřebuje, i to, že pan primátor vnímá tuto naši velikou lokalitu nebo region jako v minulosti nejvíce zanedbávaný, a že to dneska i hlavní město Praha chce napravit, tak to vnímám jako velmi pozitivní. Pořadatelem celé diskuze byla Praha 18 a její starosta Zdeněk Kučera. Ten bude iniciátorem možných setkání i do budoucna. Uvidíme, kam se tento projekt posune. Zatím to vypadá, že ten prostor v médiích už pomalu utichá, že to jenom jsem chtěl udělat tečku za tím, aby jsme, jak my starostové, tak občani věděli, kam se to ubírá, jaký jsou možnosti. Pokud bude zase ten projekt nabírat na nějakým významu, zase se sejdeme a zase budeme řešit. Kromě politiků přišli o vládní čtvrti diskutovat desítky lidí, jak z Letňan, tak i širokého okolí. Lukáš Kubát, Televize Praha.